To si děláš prdel. Co jsi dělal? Tyhle, co děláte? To spadnu. Prej ty budeš háček, vole. Nemůžu. Prej ty budeš háček a jste ve vodě, vole. Si rovná loď, potom se učí. Ty vole. Uploval ti motor. Hovno. To jsou... Před tebou, dáme rovně. Prdeli. Nasedem a jdem. Jo. Dělej, vyskoč a jdem, vole. Tak to tady. Vylovíme to, vylovíme botu. To není tak jednoduchý, vole. Ukáž, pojď. Už jdu. Míšo, proč máš špinavou prdel? Protože spadnu tam v tom sahu, v tom prvním, vole. Ty vole. Počkej. Tak tady to máte dobrý ten nástup. Máš pádlo? Je tady Já mám dvě. Je tady trochu vlhko. Protože jsi tam nadal vodu. Ty zlitej už, ty. Kde máš botu s druhou? Počkej, já se musím posunout, vole. Pojď blíž. Já se musím otočit. Toto, trusta bazénu, vole. Ježi, To kouže. já ho jdu papuču. A ta druhá už je brandej se. Počkej, já se musím otočit, myšáku, vole. Jak hovno. Tak, ty jsi zádu. Už jsi proti sobě, vole. Počkej, nemůžeš Pust se. Vítni se lodi. Já se musím otočit, vole. Počkej, já se musím otočit. Kam pádlu, Bude kam pádluješ. pádlu, já se musím otočit. Kurva, to je materiál. Jsi materiál. Ty Matko! Prej, ty seš materiál. Co děláš? Loď plná. Tady je bota nějaká. To je moje, ne? Ale já Zima. hledám druhou. To je brandej se už. Vytáhni loď, prosím tě. Počkej, to musíme nazvihnout. Ty můžeš případ, ty vole. Toto materiál, trusa, bazén, vole. Pojď sem, vole. Musím otočit vzhůru nohama. Hele, pádlo, toto. Jo, Jo, je druhý pádlo. to máš ty, ne? No já nemám, vole. Ty máš kozy. Fakt, jo. No tak jsi ho utopil. Počkej, to nemůže utopit, to plave, ne? To je plast. Kam to jako? Tak tam nahrabej dolů. Není tady v tom, ale to Tady není na dně, vole. Já myslel, že máš loď. Já jsem měl to svoje, vole. Ty vole. Tak šáhni na dno tady někde. Vidím ho. No tak ho seber.